Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Přátelé, doufám, že jste minimálně stejně dobře nalazeni jako já, protože další díl soutěžního pořadu o Bohumínu, kdo ví, odpoví, právě začíná. A bude to teda pořádná jízda. Za chvíli vyměním tady ten kýbl za těsto a váleček. Společnost mi bude dělat Franta a Purpura. No a pak budu o 106 žábit troubu, abych byla se svými 10 druhy cukrový za hvězdy. Počkejte, budu sedít věci. Pánové, vy ale od televizních obrazovek zcela určitě neodcházejte, protože zatímco my ženy budeme váčit s pečením cukroví, tak vy prohledejte sklep, komoru a vytáhněte nějaký ten řetěz, případně lano. Jo, a taky si pořiďte sekeru, bude se vám na štědrý večer hodit. No určitě si teď říkáte, co společně budeme zase provádět. A buďte si jistí, že zlaté prasátko teď určitě neuvidíme, ale rozhodně si společně odpočineme od vánočního stresu, zhonu a nákupní horečky. Profláknuté vánoční tradice, jako je pouštění lodiček, házení bačkorou nebo krájení jablíčka, všichni určitě dobře znáte, ale slyšeli jste někdy o tom, že se třeba obvazoval štědrovečerní stůl lanem, nebo že se šlapalo na sekeru? Je, já budu zdravá. Jú, ta se těším. Takže si teď pojďme společně vyzkoušet tu tradici, kterou určitě neznáte. Na štědrý večer byste měli omotat řetězem a nebo lanem nohy štědrovečerního stolu, pořádně ho omotat, aby se vašemu domu nebo bytu vyhnuli zloději a rodina držela pohromadě. Tak. A je to. No a pokud chcete, aby vás celý příští rok nebolely nohy, tak na to měli naši předkové zaručený recept. Potřebovali k tomu sekirku, vy si zlehka sešlápnete na sekirku a po celou dobu ji tam štědrovečerní večeře potom necháte a vyhnou se vám veškeré problémy s koleny i jinými částmi nohy. Představte si, že naši předkové dávali i pečení cukroví velký význam. Žena si při zadělávání těsta musela otírat ruce o stromy, aby dobře plodily. No a řekněme si, kdo to dneska dělá. Těsto se pak různě tvarovalo a za žádnou cenu se nesmělo spálit nebo jinak pokazit, protože to znamenalo neštěstí. S tím tady dámy u paní Jiřinky opravdu nemají problém. Peče se tady denně už od poloviny listopadu a v podstatě takřka do Vánoc. To je mi ale cukrovičko, až oči přecházejí. Rohlíčky, linecké, samé různé náplně, perníčky, jú, vanilkové rohlíčky. Já tady tak s dovolením ochutnám. Mňam, kam já se hrabu s tím svým pečením. Dámy a pánové, letos s pečením končím. Nebudu riskovat nějaké připálení nebo neštěstí a díky paní Jiřince mám napečeno. No a zatímco já už mám napečeno a můžu s klidným svědomím relaxovat, tak vy si klidně uklízejte, pečte a zhánějte vánoční dárky. A nebo pokud chcete, tak se s námi na chvíli zastavte, užijte si ten předvánoční čas a přijďte si zasoutěžit. Mě dneska zajímá, kdy se na Vánoce v Bohumíně objevuje na obloze ohňostroj. A popravdě jsem pěkně zvědavá na to, jaké perly nám zase pošlete. Soutěžit s námi můžete až do neděle 16. prosince. Odpovědi nám posílejte e-mailem na adresu tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305 a nebo ji vhoďte do schránky u našeho studia na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Nezapomeňte připojit jméno, celou adresu a telefonní číslo. V případě, že odpovíte správně a vylosujeme vás, sejdeme se společně u nás ve studiu. Pokud ovšem bude některý z údajů chybět, budete ze soutěže bohužel vyřazeni. Znění aktuální soutěžní otázky je možné najít také na internetu ve videoarchivu naší televize.
A od cukroví jsem si, milí diváci, odskočila zase zpátky k nám do studia a čeká nás opět tradiční losování o ceny našich partnerů. Jako v každém díle nebudu na losování o ceny sama, pozvala jsem si sem výherce z předchozího dílu našeho pořadu a tím je Marek Sobanec z Dolní Lutyně. Ahoj Marku, já tě u nás vítám. Dobrý den. Ty jsi správně odpověděl na to, že inline stezka vede třemi městskými částmi v Bohumíně, a to Pudlovém, Starým Bohumínem a jedna inline stezka je v centru v Novém Bohumíně. A mě by zajímalo, jako u všech ostatních výherců, jak jsi k té správné odpovědi došel. Tak já jsem hlavně byl pozorný ve vaší reportáži, kde jsem zaslechl správnou odpověď. Tak Marku, vidím, že jsi pozorný posluchač, že ta výhra byla zasloužená, takže si ji moc užijí. A my jsme ten dnešní díl věnovali, milí diváci, tomu, jaké vánoční zvyky slavíme. A mě by teď zajímalo, jak to vypadá u Marka doma, jaké vánoční zvyky dodržujete vy a případně co pro tebe Vánoce jako takové znamenají. Tak na Vánoce se těším, protože je volno a samozřejmě i ty dárky, něco také bude. Naše zvyky, tak určitě jíme rybu, speciálně kapra. Dáváme si potelí šupiny, rozbalujeme dárečky a zdobíme stromeček. Tak Marko, já jsem ráda, že celý Bohumín a Dolní Lutyně teď bude vědět, jak u vás doma budou vypadat Vánoce. Doufám, že to u spousty lidí bude podobné, ale my teď netrpělivě čekáme na to losování a než se do něj pustíme, tak já musím divákům říct, že otázka z posledního dílu našeho pořadu o tom, kde je v Bohumíně lyžařská sjezdovka i s vlekem, byla tak trochu záludná a sáňky samochodky na vás, dámy a pánové, udělali takový malý podvod, protože sjezdovka v Bohumíně nikde není a nebyla, ale mnozí z vás se nechali nachytat a chodili nám takové vtipné odpovědi. Jedna z nich byla třeba, že sjezdovka s vlekem se nachází v knihovně, ale spousta z vás nám psala také to, že sjezdovka i s vlekem je v Záblatí, na Pískách nebo na Záblatském kopci. A dostali jsme také jednu vtipnou, ale správnou odpověď, že v Bohumíně žádná sjezdovka není, ale naopak v Krkonoších je chata Bohumín a u té chaty sjezdovka i s vlekem je. Tak Marku, a my se jdeme pustit do všech těch typujících, kteří se nenechali napálit sáňkami, samochodkami, takže pojď prosím tě promíchat tou naší zázračnou skleněnou koulí, ve které se ukrývá jeden z těch, kteří právě vyhráli. Ty už odpověď znáš, já jsem napjatá, takže ji prosím tě přečti a ukaž potom na kameru. Tak, vyhrává Petr Kadlec z Bohumína z Křičovně. Jméno dalšího výherce už, dámy a pánové, známe. My Petru Kadlecovi ze Skřečoně moc gratulujeme k výhře a těšíme se, že se s ním shledáme tady u nás ve studiu. Vy ostatní nezoufejte, možná to vyjde příště. Pojďte soutěžit, mám pro vás rekapitulaci soutěžní otázky. Kdy se o Vánocích v Bohumíně objevuje na obloze ohňostroj? Své odpovědi nám můžete zasílat až do neděle 16. prosince.